Klášek. Takže čus lidi, vítám vás u tohle z toho dalšího videa. A jak vidíte, tak je to Slendytubbies, nebo jak se to jmenuje, a je tady se mnou i pan Norris. Ahoj, ahoj, ahoj. To bylo jak Minecraft, trošku jako kopíroval, ale nevadí, pojďme zapadat. Ty jsi to zapnul? Aha, já jsem to zapnul. Aha. A teda jsem na... Ty jsi... Tady, já tě ztratím vždycky. Teda jsem na drž, lebo... Jakože... Ale pojďme skoro jen tak... Je věděl, že jak se sprintuje. Jo, vím, jak se sprintuje, vím to. Já vím. Tak to používaj. Jo, běžím. Ale pojďme takto to zase neskôr, pojďme op, a hladať. Počkat, tady si jo, dobrý. Když budeš mi zaplou baterku, jak tě snadno najdu. Mám zvuku neblíkať. Kde si? No tady, sanitka. Já to víš, že F-ku musel jí vypínat, zapínat baterku. Já to zapínám pravým. A? Posledaj, dobře. To normálním slendym. No fuck, já si byli děšli. Já nevím kolik, jako, to bude ale já peči! Ne, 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 ne. Proč se tam koukám, běž. Hej, kde jsi? Já jsem za tebou, pomoct. Jsem se zlakou. Počkej, ty běžíš, ne, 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 nesmíš mi utéct, já se pak budu bát zase. Jsem tě strašil. Rychle, vás doběhne jen ta marha. Dobrý, běžíme po cestě furt. Ne, nevím. Já nevím kde jsi, jo tady vedle mě jsi. Co? Ne, ne, neodpušťujeme. Já budu radši běhat za tebou. Ano, mě neodpušťuje, lebo budu hrát. A to nedělá. Když tam. To je úplně irituje. Ale tu je ta jaskyně, hore. Ok, tu je ta, no fakt, tu je ten kovač. Vem ho. To musíš zabrat ty? Pojď rychle, pojď. Proč? Musím utíkat? No, aby nepřišli ty barhy fialové. Jo, no, já se. No dobře, tak už si to nej, počkej, já pojedem. Já jsem že a tady, svítí ti uši, dobrý. Aha, nevím, že kvůli tomu jsi tak dal. Ký blinkry trošku. Tinky, vinky, činky, já to jedno. Počkej, já jsem nabral, a jo, dobrý. Tralala. Stromu. Tralala, tinky, vinky, bla, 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 nevím. Ale kukaj, tu je další. Kde? A tady. Teď se mi to trošku. Lag. Pojď rychle, rychle, rychle. Pojďme směrem k té pláži. Jo, já nevím, já se vůbec nevím. To fakt je! Po druhý, já jsem naboral do stromu. Kde jsi? Tady. Pre tebou. Vidíš ma? No, viděl jsem ten žlutý ajzla, no, vidím tebe. Dobré, pohoda. Krapůrám do stromu. Jsi někdy, když se budeme držet cesty, že najdeme z těto chuloviny. Já, kvůli. Jasně. Počkej. A co tu se vracáme? Kde jsi? Tu jsi. Za tebou. Podávno, tohle to se vracáme, podávno. Tu jsou, jsi slepý. No já jsem čekal, až mi předběhneš. A vykonáš za tebou jako největší sajer. Já jsem bohor. Nesmíš se bát. Jsem větší hovor. No nikdo neví, že se bojím. Já to nedávám najevo. Jsem posraný až za ušima. Počkej, pojď sem, ty prvý. Pojď sem, skoč na mě. Nazdar. Ještě si už jsem... Skrý! Počkej, jsem to dobral. To mám. No, prvý, ale jak jsem se volal. Tuto je jedno na kraj. A mi zde. Tak, vy, a tu je pá, tu je pán strom. Ale padl teda respektive. To tě může zabít nebo ne? Ne. To je hůře. Kde jsi? Tady. Já to nevidím. Ne. Tamhle, počkej. Chopi toho žlutého. Já jsem tě viděl, teď zablikuje baterkou. Tak teď tě vůbec nevidím. Chopi toho žlutého, ty mi volí. A jdu správně, já vůbec to nevidím. Fuck, kamerá, ne, ty buzerem. Je tady ten žlutý, je tady ten žlutý. No pojď tam, jo, tam já je běžím fiel. Za tím fialovým, ahoj. Pojď za mnou, pojď za mnou, pojď, jdeme, pojď, rychle, pryč. Ale jde po tobě, tak pojď. Co to nevadí, pojď se mnou, já se říkám spát. Co to no, bylo, fuck. Já jsem úplně pryč. Spál z textury? Já nevím, asi, nevím kam, ne, jako z textury jsem úplně na jiném místě. Někde v horách. Bohu, já se, stále jsem to sám. No ale jak se tam dostat pryč, jako. Nevím, ale já teda zrašu jen ten sejl, ale má naháňa jen ta fialová špina. Myslím, že mám to ten pest. Chod prý tu pláž, zkusil jste prý tu pláž. Tak já se budu snažit, OK. Pozor tam bude, jestli to dostane vlahku, já nevím, kde to je. No, běž nahoru, běž ti, svině.
Já bych tam běhat okolo pláže, bude to stále kroužit. Tady sami kopeček to... To fuck off, jaový jilde! Skoro bazen schmatol. Buzeraň. Ale bude, co tam budeš. Já tu trazovým slalom mezi s tomu, aby mě to nechytil. Už jsem trošku jinde. No do prdele, já to nevylezu. Můžeš nechod nahoru, jako ty pív pláž, omlouvám. Ale já jsem někde dole, takže já musím nahoru. Či co? Já vůbec někde jsem jako. A jak jsem měl teleportovat, to je až nemá hodně. V těch horách úplně. Už se ani nebojím těch vyskakovacích hajzlů. No, on to když tak se zapozerám do toho. Počkej, kde jsi v horách? Na pravo či na levo? Já vůbec nevím právě, já jsem tam skočil a najednou jsem tu a teď lezu po nějakých horách, teď jsem jako nějaký horolezec. Jsou no, zelený ty hory, jestli to pomůže. Oh, to ale hýbaj. Já že budu fialové. Fakt? Já vůbec nevím, kudy dál. Můj příběh nekončí. A vím, tuto není, kde jsem teraz. Tak tuto není ten domček, ty slen těch teletabis. A tam je koláčik. Ne, už jsem myslel, že jsem někde nahoře, už jsem zas dole. Já vůbec nekam dělat pod nahoru. Takže to je více dní, ale jeden člověk, čo je ten teletabis, ten chudák. Já tady musím skočit. Jich je tu viacej, oveľa viacej. Já vím, ale... Teď jsem úplně nahoře někde snad. Tinky winky, mladé ľudia. Já jsem úplně na konci mapy. Já už nemůžu jít dál. No Já už nemůžu... Tady budu dělat maják. Co se tady stopnul? Ale jsem tady tolik dolčeku. Takže jsem nahoře jako jeníček. Tak já tady počkám, prej. Kde jsi? Já nevím. Já vidím jeho ruku. Já jsem hore na mě. Kam to se pak podívej na to video, on stojí na mě. Já ho pustím. Já běhám po jí domčeku. Vidíte ho? Hajzlaj. Oh fuck, ty hajde veškrýka, to je můj rád. Já mám škrýka jak žila pipu v rodě. To písalo mám. Pomůže, když vypnu baterku? Čo? Pomůže, když vypnu baterku? Nevím, no. Já bychom to dorobil, že bychom se bál. Já teď běhám dolů, a teď já jezdím takový... Já mám 4 koláče. Už mám 5 koláčů, počkáte, 6 na konce? 6 koláčů mám. Já jezdím takový rally teď, v horách. A mám říct, ty vole, pocit jsi zjist? No já se snažím. Já už jsem pryč z hor. Oh my god. Není možný. Jde furt za mnou ten najde. Dobrý. Tak jsem se vyškrábal z těch hor. Už to znamená, já mám 6 koláčů, takže. Já mám asi 4. No však toto. Nebo 2. Nefím. Už vidím 7 koláč. 7. Je, počkej, to že iba 6. Je to je, to bylo 7. No, já nevím, ani kde jsem. Kde som? Pri tej aj jaskyni myslím, že kde bol ten koláč. No tam sa presne som. Jo, ja som na nejakej ceste, tak ja treba doprava. Pravidlo pravé ruky. Skús ísť z toho moru. Jo, tady padá nejaký strom, sakra. No. Skús nájsť ten, z tento more. Snažím sa. Snaha je, ale ja vôbec neviem, kde sem. Ja už jen toho moru, že to more musí vieť, to tam na tej strane nie sú žiadne hory. Aha, tak to je špatně. Aleluja. Skoro tam jsem už určitě, už to cítím jako kostech. Já už jsem tam. Vela, víš. A akože úplně skoro. Jsem asi úplně na druhé straně mapy, ale už tam běžím. A doufám, že jsi směrem na stranu, kde máš jíst. Nebo já stát nemůžu, lebo mě už mám 7 ty koláče, pak to znamenají. Aha, teď se přede mnou objevil ten hajzl. Tady jsou hory taky? Tak to je tudy. Ne, tam jsou taky hory. Tak to je tudy. Teď jdu dobře. Já bych někdo na pláž, to keď tady budem čekat, tak to já vykastrujem. Přísahám, budu to vykastrujem. To tě povede. Já to jen do Česka, to je jedno, to vykastrujem, když mám na pláči, když to čekám. Nevíš, kde bydlím. Čo by se nevedel?
Já to... Ne, ty jsi, jak jsi zařval, tak se mi to zrovna hodilo tohle. Hele, koláč. Ne, ty jsi obral, já mám husu kožu a jim na prdeli ty okos. Já jsem asi na pláži. To vážně? Tak akci tam takový tomu žlutému. Hajzlu, to je hajzlu. Víš ho? Ne, teď jsem zjel před držkou. Ale už jsem podle mě na pláži, jestli tohle není něco jinýho, tak... Bože, jak se bojím. Teď blikám baterkou. Jsi na pláži? Tak největší kretén. Jsi na pláži? Jo, myslím, že jo. Jo. A rychle pít ten strom, omg. Čekaj, tak musím sem, tudy. Jsem tu. Jsi si prostě to žetom? Jo. Tak už tam jdem. The fuck? Pozorat fialovi. Už tam jdem. No, ok, tu jsem. Je. Kam jdem? Teď jsem ztratit. Kde jsi? Já jsem chtěl, že teď jsem měl líbat tu baterku. A mi nechybala. Jak když zasnu, to... tak tě uvidím líp. Já budu mi zasnu tou baterku. Abych tě nezatratil. Nechavič. Můžem. Kam jdem? Máš zapatu. Jo? Díky. Takže zapnu, čovič, to budeš trochu hryť. Bráno na 7 tých koláčov. Ale vypnu baterku a ti svítí uši, takže. To je takový... Pojď rýchlo, lebo. Teď běžím, jsem rychlejší. Já pozorám, či tady a tebe mám někdo, já jsem se odnačil. Kde? Tak, tady. Dobrý, běžím, pohodě. To dělá to pohodě, pojď to z mojej cesty. Teď se mi to laguje zase. Dá tebe ten domček, kde jsem bude a to od nás zobereš koláč. Fucking frax. Jsi za mnou? Jo. Rychlo, dobře. Že bych chtěl to dělat podle mnou. Ne. Co? Když jsme začali nahrávat, já bych rád věděl čas. A! Já se bojím. Já se nebojím. Chci to internet potom hrát. Takže. A tam jsou zlobici. No, to není tak hrozný. Koláč! Koláč! Dám 8. Já mám kolikátej. Tak dělá to, po testě pojď. Já jsem se koukal, jestli to sama tam nenechal náhodou. Já mám 8 už. Jo, já si možná taky. Ne, já nevím kolik mám. Ty bych se na 6 podle řeckého. Jo, možná. Přeskočit parkour. Fuck. Kde jsi? Tu. Tady, jo. Dobrý, tady není kováč, nikde. Sakra, běží za tebou těsně. Máš ho za prdelí. Já se bojím otočit, utekat za mnou. Běž, neotáčej se. On je úplně rychlej. Jestli pojde po mně tak. Čiže bych měl 8 koláč od toho kvůli tomu. Běžím za mnou, lovím. Jo, furt. A neběžím za mnou. To je dobré. Já běžím, čau. Já běžím tady. Ty jsi skápal, ty jsi čurák. Já jsem to. Zahrýbal ty čurák. Jaaa, ty kráso. Ty kokos. Já myslím, že mi to stačilo. A mi to stačilo. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, koment, nazdar, tady koukněte na Nory se točí lolko. No to je zatím všechno? Counter? Ale budu mít Dagoly natočené. No, dobre, to je všechno možný, takže... Já se vám učím a zdarec. Ahoj.